Hošiku, velká gratulace. Není ti líto, že ta sezona končí, ty ses rozehrál do neskutečný fazony? Díky moc, tak myslím si, že jsem rád, že to dneska skončilo, protože už jsem psychicky unavený a i fyzicky vlastně teďka tu nástavbu jsem odehrál vlastně celou, takže jsem rád, že i důvěru mi dali trenéři, takže za to jim děkuju a myslím si, že jsem jim to splatil na hřiště. Dá se tomu říkat i životní sezóna, posledních pět zápasů, 12 branek, nakonec v lize celkem 20. Tak nemyslím si, že jsi životní, já jsem vlastně chtěl navazat na minulou sezonu. V nějakém rozhodu jsem říkal, že už ty branky asi nedoženu, takže dneska jsem rád, že jsem to překonal, i s osobním maximum jsem si zvedl, takže mám na čem stavět do další sezony a ty cíle vlastně se dál posouvají, takže jsem za to rád a musím jít dopředu. No. Cítil jsi tu podporu spoluhráčů, že to vypadlo, že tě hledají, dokonce Peter Olejinka ti možná si nechal penaltu? No tak Peter, myslím, že ukázal dneska velký charakter, vlastně chtěli kopat, dneska se loučil posledním zápasem, takže za normální okolnosti bych mu to nechal. Ale měl jsem v hlavě, že nějak na to můžu ještě zautočit a nakonec se to povedlo, takže jsem za to rád, hlavně za to, že jsme to zvládli vítězně a že jsme tu sezonu ukončili, myslím, jak se sluší a patří. Budeš koukat na zítřejší zápas v Brno-Zlín, kde je Kuba Řezníček, jich má 19 těch branek a ještě tě může ohrozit. Tak uvidíme, nevím, jestli to budu úplně sledovat, protože dneska myslím, že to zakončení sezony bude trošku divočejší, takže i na to se těším a konečně si můžeme trošku vyhodit z kopytka a vlastně oslavit ten pohár ještě, takže na to nebylo čas, takže uvidíme, jak se s tím s klukama popasujeme a ať vyhraje lepší, no, Brno-Zlín, těžký zápas, něco, říká se, že derby o titul je složitý zápas, ale derby o záchranu, tak to klukům vůbec nezávidím, no. Co ti říkali kluci tví bývalí spoluhráči ze Slovácka, ty jsi dal si 4 kousky takhle na konci sezony? Tak vlastně Kaca mi říká, že se mi to běhá, když jsem o 10 let mladší než on, takže trošku s nasázkou, ale ne, tak myslím, že kluci mi to přejou. My jsme měli super kabinu a myslím, že i teďka ve Slovácku to furt pokračuje. Nedám na ně dopustit a mám je srdci furt. No.